Milé dámy, pojďme se společně nalíčit. Mým prvním krokem je fixační gel pod make-up, který má v sobě 15 SPF, takže nám chrání nádherný kabátek na pleti, vyrovná nedokonalosti a připraví pro další kroky. A korektor pod oči, který vidíte, jak si nanáším, tak má za úkol projasnit oční okolí a můžete samozřejmě nanést i tady tímto štětcem, který se jmenuje štětec na podkladovou bázi neboli na make-up. Takže hezky zapracuju a to oční okolí je takové jasnější a zdravější. Tak, další volím CC krémy. Mám odstín Very Light a Light to Medium, to znamená do středu obličeje nanáším světlý, po bocích si dávám tmavší odstín a samozřejmě je možnost používat jeden odstín a já to tak jako na to léto někdy takhle hezky kombinuju a neskutečně mě baví CC krém, protože nádherně kryje. Je lehonký, miluju ho ženy na to denní líčení, obsahuje vitamin B3, vitamin C a vitamin E. Ano, je tam taková nějaká neduha nad rtem, takže zapracovávám a jedeme dál, holky. Transparentní sypký pudr mě baví, protože je velmi jednoduchý, krásně zmatní a zafixuje jakýkoliv CC krém neboli podkladovou bázi a jedeme dál. Vyčešeme obočí, tento štěteček je velmi oblíbený. Naneseme tušku v odstínu bruneté a jedeme, čmrkáme. Ano, ani já nemám úplně každé obočí 100% stejné, ale miluju, že si ho můžu doupravit právě našimi přípravky a tohle je můj miláček, je to gel na obočí a taky v odstínu brunete, takže já si ještě ty chloupky hezky zafixuju, aby mi nelítaly a zvednu si a to, co mi trčí, tak hezky jemně takhle zahladím, takže vypadá moc hezky a přirozeně. Tak jedeme dál, holky, dáváme si konturu, kontura je v odstínu latte, takže si vykonturuju obličej a hezky nad to naneseme tvářenku. Latečko mě baví, protože vy ho můžete použít i jako stín, stejně i jako tvářenku, za chviličku uvidíte. Tvářenka, ano, na ty naše jablíčka, aby ten obličej nebyl plastický, aby tam bylo prostě nějaká taková energie, šťavnatost. A nad to, když mě vidíte, tak si dávám náš rozjasňující pudr, který je novinkový. A tím, že to je jako jednoduché denní líčení, tak si nanáším tvářenku